Ale Semilákovi už to naskočilo. Jo? Jo, už tak počal. Takový průvod, ty vole. Jak to je pobývá tady, ty vole. Zdravíčku, šéfe. Taková stejná. Já si to mám stejný, když to má koučku. No co chtěl? Jsi to vzal. Tohle jo, ale já jsem třeba hybný. Ty vole! Zabít, ne? Co je? Myslím, že nemám pravdu, ty vole. Kámo, já už si to teďka 30 dětí. Mám tam.
ten 1855, ale na mější verzi, že trošku. Ale já bych se ještě dožil léta, jo. Tam to chceli nesit nějaký chleba. Ne, já to naprosto chápu.
Kámo, ten to tak narovnal, ty vole. Pokoje z jiného. To se nezdá, ale to je strašná výška, to je. Pošepně je píča.